sám a Hýbl rozhoduje o tom, že Litvínov bude hrát semifinále. Viktor Hýbl. Přeslovku využil Hýbl. Jeho je nádherná nabídka, po které Lukáš zvyšuje na 3-0. Lukáš, jeho šance, Čilek vyráží a František Lukáš dorážkou srovnává na 1-1. Tady už i čaroděj Čilek byl krátký. Lukáš, zpátky na Hýbla do osy. Hýbl si poplne za to touč a Litvínov vede 3-1. Další využitá přesilovka. Byl Lukášova rána a Litvínov využívá po druhé přesilovku, vede 2-1. A potom ještě jednou Lukáš dává gól, Litvínov vede 1-0. Manta, tak zasni, jo? Před prázdnou bránou a Hýbl ho s Lukášem dovezou do sítě. Litvínov vede 2-0, 15 sekund před koncem a hráči Litvínova už vyhazují hokejky nad hlavy.